Je to slyšet, no hlavně. Ale buďte tiše, a jak jste nastoupení? Holky, kluci, Míša. Co dělá? Normálně buď nastoupená. Do kruhu. No právě. To je Elita. Elita. Jirská. Ivane, já ti pak dám kazetu, Lonský tábor. Tiše ale, je pozor! Jsem taky dostal, nejdeme rádi. Už to slyší. Zase vytává. Radek vášnivý na to. Ano. Vášnivý. Ten kameraman. A tak hluboko to hraje. Je to slyšet, Ivane. Max volumen. Čepis, jo. Už to tam vypadá, jak nějaká lita. A co ona asi je? Ivana je do toho nejhezčího, nejlepšího vedoucího. Kostě. Zase, jako každý je laxování. Teď si chytneme pravou ruku na srdce. Já, účastník dětského tábora, slibuji, že nikomu nebudu ubližovat. Své vedoucí budu respektovat, poslouchat a jejich příkazy podle svých vlastních sil plnit. Majetek tábora ničit nebudu, mladším a slabším pomáhat budu. Spravedlnost, poctivost a pravda se mým hlavním úkolem stane. Závist, lež a nepřátelství se k nám do tábora nedostane. Tak slibuji. Tak slibuji. Paho, doufám, že jsme si ty slova trošku vzali k srdci. Takže tím jsme oficiálně zahájili letní dětský tábor Dopraváček 2005. A teď si všimněte, že teď tady stojíme a zahajujeme ho. Jak strašně rychle to uteče, když ty vlajky půjdou dolů. Takže já už k vám nic nemám, akorát pár věcí. A teď už to můžeš vypnout, protože to už jsou věci.
A pak jako do toho rybníka. Čemu může? Se bude tam malá louka. A Kuba každý rok tam stojí. Kuba. Tam dělá. A co nám zase dá Kuba? Ty šoupnete holkám, co? Šoupneme. Ty vyhodí. Do půl kruhu tady vystoupí tady. Za kružák. Vaďko, do půl kruhu, jo? Tak se Oh, baca yang tadi. Konec asi. Co vyrábí ty knihy? Apa tadi? Moc to trvá. Pak se budete Jak jim to tam leze pod nohy. Zapal to. Já, Zeus, jsem po roce zjistil ve svém kalendáři, že se v Hečanech opět koná tábor, tak jsem nastartoval, vlastně osedlal svého Pegase a přiletěl jsem, abych To je on ten Pegas, co má na zahájil 4. dětské olympijské hry 2005. To má nějaké nové efekty. Pomplanky. Hej, ty to se nesmílo. Hej, ty to je hustý, ty jo. Zakázaný baník. Baník. A je po olympiádě. Máme to už zasla. Hej, to se zapálilo. Ale teď tamhle ta začala.
Ty vystatuje. Tak, tohle bylo oficiální zahájení. Vy teďkon dostanete čísla a do večeře splníme některé olympijské disciplíny, aby jsme zítra mohli plnit dopoledne některé úkoly, protože odpoledne potom bude Mišák Hečanský. Tak to je ode mě všechno. Hezký, že jo? Takže Tábore na můj povel, pozor! Dětským olympijským hrát 3krát. Nazdar! Rozchod! Moment, ne, stůjte, pozor, já blbnu. Zasni. Čísla. Teda zapni. Zasni. Hele, zase za mě šup za deku, nikdo nebude tady v tom prostoru. Počkejte, já vám to nabiju. Tou hlavičkou dopředu, ten panáček musí letět hlavou napřed. Dál. Ale moucha tam je. Sejme jí. Sejme mouchu. Sejme mouchu. Nemáš nabito? No asi ne. No to víš, že tam máš blok, ale to musí takhle, víš, to tady musí cvaknout. Takhle a teď to musí být volný. Já jsem za deku. Dostanete brokem, budete za deku. Nebudu, já jsem tam je zatím. Plech. Zajíci, zabíjačka. Tak, pojďme mi. Se dneska nažerem. Kluci, fakt riskujete. Kluci ze štěrky, zalez tě do zadku. Zalez. Ty. Já si budu problém. Pohodej, víš, zrovna tak jako ostatní. To se vedlo. Strefila se. Ne. Míro, to fakt bude kdo z koho. Kolik je Jeden fokus. Všichni můžete, pápa. Já něco řekne, tvoje elita. Já jsem nejhorší ve vrhu koulí z 5. oddílu. To je hrozný. Ještě jednou. Jsem nejhorší ve vrhu koulí. Ne, já jsem nejhorší z holek, protože mám 9,8. To je jako docela málo. Kolik máš? 9,8. A kolik mám já? Já mám 10. A místo toho, aby mi přidal, tak mi ubral. Já jsem dobrá v tom, ve slalomu. Minulý rok jsem nevěděla, jak se běhat, už to vím. To víš, typická blondýna, čistokrevná. Teď jdeme střílet. A drž nám palce. Ať tě nezastřelíme. Jo. Pěstí, aby jsme měli štěstí. To si dát obáleš určitě. Dva. Takže první Michal strana. Ne, zápěstím ne, jo? Pozor, ale všichni dáme za to. Tak. Můžete. Tady neuletu.
Vidím před sebe. Ještě jednou. No? A takhle se to dělá, to rozeběhne. No? Ale už je to bez. Okay, pojď. Hlačku si umíš No? pískat na trávu. Ne. To je pěkný výkon, Patriku. Kolik jsi měl? Já už nechoďte, já vás nechci přepisovat. Ale Lucko, vždycky to udělej o 1 vteřinu více, pak řekni stop. Ať to má, já si to nemůžu vylepšit. Daj. Káťo. To je hodně, Káťo, to už se nezlepšíš. To říkám. Neuděláš. Neuděláš. Dej to tam. Dobrý. Aby se počítal Kolik? A máš to o vteřinu a o setinu víc. To je špatný, Kečko. To je špatný. Ahoj, Ivane. Hej, proč nám to bereš? Hej, čekej! Hej, proč to bereš o 3 Já jsem si to Připravy, pozor, teď! Jo! 9 vteřin! Jo! To si děláš Jsem nejlepší, 9 vteřin. Ty on má fakt čistých 9, jo. Kolik má? Ej, takže on měl 10,3, jako má čistých 9. Jasně. Daj na to. Ty jsi měl 8. Díky tomu. Počkejte, já si píšu tu 9. Ale ona tam přišla povala ty 2. Kolik? Nemluvte, ticho. Jo, jsem se to zlepšila. Jako hospodová. Já nemůžu jít do chatky. Já nemůžu jít do chatky. Nemůžete. Hej, Hedvika má. Že on umí. Hej! Lukáši, běž dolů.
Tak, dnešním dnem končíme dvoudenní olympijské hry a já jako vždy, jak jsem přiletěl, tak za chvilku zase odletím. Ale než odletím, tak vás taky odměním. Líbilo se mi, že jste ty hry brali vážně, že jste se snažili. Bylo to fajn. Akorát byste mohli být ticho, když jste teda nastoupení a mluvím chvilku já, sám Zeus. Tak přistoupíme k vyhodnocení dětských olympijských her Hečany 2005. Začnu vyhlašováním třetích míst. Ještě jsem chtěl říct, že z dnešních olympijských a včerejších těch dvoudenních olympijských her si odnesete každý diplom. Ty, kteří se neumístili, si odnesou za účast. Takže na třetím místě těch nejmenších, v kategorii nejmenších, vyhrála třetí místo Bára Hajková. Ty běž na druhou stranu, aby to bylo vidět vepředu. Nebo pozor. No, takže to jsou klinu. No, jasně. Já ti dám, tady ta byla lepší. Tady ta mám jméno, tady ta čtvrtá. Ano. Já si myslím, že to no. Kýba nám jde dělat to. Já se jdu taky usprchovat. Ahoj. Jste idioti. Čokoládu je. No. Šišku můžeme. To je první místo, jak potřebujeme.